Čtárna a právník. Dobrý den. Tady se platí i za dobrý den. Milujeme je hlavně, když jsou prémie. Nenávidíme je v březnu, když spočítají daně a zjistí se, že na prémie nebude. Všechno se samozřejmě archivuje elektronicky, ale jistota je jistota. Najdeš tu úplně všechno. Každý má svůj regál, kartotéka je seřazená podle abecedy. Paní Iveta, chodící dějiny. Víš, kdo zažil všechny večerky v semaforu? Komonosel, Kytky Kopecký, kdo hlídal dvojčata Chytilový? To je ona, stará škola. Elegance, přímý jednání, prachy jsou až na druhém místě. Taky nemá ráda, když se jí říká agentka, ale prostě jenom paní Iveta. Ona má ke slovu agent takovej jako jiný vztah, víš. Prej někdy si vyslýchalo STB. A jakož byla disidentka? Ne, jakože se ve 20 ožrala u Havla. Aha. Jinak ti to řeknu. Uh-huh. Víš, kdo jediný v téhle branži může zastupovat kukuru? Paní Iveta. Dobré. Tak, Andrea si schovává všechny scénáře, i ty, který ostatní producenti zamítnou. Věří, že jednou přijde jejich čas. Takže si asi hodně počteš. Doufám, že víš čítať. Jo, vím. Jo, tak ber taky preventivně Ačko na oči. Tohle je jeskyně pokladů střeží Natálie. Aha, takže Plotková bude zase vypadat famózně, svině. Čím je starší, tím vypadá líp. Obě jsou vodlídy, ale ani jedné bych neoblíkla ani po střední chřipce. Nešmatlej na to, nebo to tím svým slovenským paznechtem zapářeš. Nějaký možný parfémeček pro Huga by nebyl. Reklamní dárek. Všichni šetří, takže maximálně pár vzorečků. Jo. Bandy. A moje veliko. No jasně, pro Jardu Plesla. Tak to by mi ho potom mohl Jaroušek dát. Pes tak už má v obleku až. A tenhle mi jde k očím, co? Mm-hmm. Hele, je to pravda s tou Klárou Vysovou? Že ji Američani skračovali, protože je moc stará? Tak její 44. Nejkrásnější výhled z celé agentury. Mohl bych tu stát hodiny. Do prdele!